Dámy a pánové, krásné, příjemné dopoledne z pražského herního klubu Reload, odkud nás čeká grand finále Razer FIFA 17 ligy, právě kde se kvalifikovalo 8 nejlepších hráčů z platformy Xbox One a 8 nejlepších hráčů z PlayStationu. Nyní se právě tito hráči utkají o krásný prize pool, kterým je 5000 korun pro prvního, 3000 pro druhého, no a 2000 pro hráče, který skončí na třetím místě. Navíc první dva hráči si ještě budou moci vybrat, jestli si odnesou Razer ovladač Rager nebo Wildcat. Takže dámy a pánové, určitě bude se na co dívat. A my se podíváme první na skupinu C, ve které se nachází Mr. Chi, Fikun, Ciba a také Milo SK. Uvidíme, jak se právě Ciba jakožto nejnovější akvizice herního týmu Erines předvede na právě FIFA. Ještě připomínám, že dva hráči v každé skupině jsou právě z PlayStation, dva hráči jsou z Xboxu One, no a utkají se na obou dvou platformách, každý s každým. Následně postoupí dva nejlepší z každé skupiny do playoff, kde se právě utkají opět na obou platformách, no a výsledek jednotlivých utkání se sečte a následně zejde postupující, takže uvidíme. První zápas by měl být mezi mistrem Richiem, pokud se nemýlím, a Milem. Nicméně ještě počkáme na pár okamžiků a opravdu zápas mezi Dánskem a Itálií. Mistr Richie na straně levé právě za Dány, na straně druhé Milo bude hrát za Itálii. Kvist, Eriksen, vyměňuje si míč s Kvistem. Poulsen, Eriksen se dostává do zajímavé příležitosti, ale Barzali už bez problému odklízí míč. Parolo, snaha Italu něco vymyslet, míč až na Belotyho. Kouší přešlapovačka, uvidíme, jestli se mu podaří vymyslet nějakou dobrou kombinaci. Parolo, Candreva, De Rossi, Darmian. Belotti už je ve vápně, zatím ale dánská obrana odolává. Parolo. Belotti, Immobile, tady bude bez problémů Schmeichel. No, míš tak poskakuje až takřka do zámezí. Kvist je ale získává jako první a Dánové mohou pokračovat do útoku. Poulsen, Kvist, Delaney, Cornelius a vypadá to, že Barzali odvrací. Nyní útok Italu. Darmian dává míč na Sandrevu, ten už je ve vápně a uvidíme, jak to vymyslí. Immobile se dostává ke střele, ještě dorážka Belotti, 1-0 pro Itálii. Krásná spolupráce, kterou Milo předvedl, no a je ve vedení. První zápas tady tyto dva hráči odehrávají právě na platformě Xbox, zatím lépe pro Mila. Deline, Heiberg, Cornelius, Kvist, Deline, Eriksen, přidávka na pravé křídlo, ve vápně už takřka striger. Zatím Italové ale tím svým obraným valem uspěli, nicméně Eriksen se dostává do zajímavé příležitosti. Ale tady už byl Chiellini a De Rossi. Parolo, Belotti, Kvist, Poulsen. A Eriksen už je opět ve vápně a vypadá to hodně nadějně. Stan Eriksen je ale obrán opět hráčem Juventusu Turin Barzalim. No a Italové tedy stále odolávají.
Náporu mistra Ričiho, Parolo. Nerosi, Sandreva, ale tady už hrají Opedánové. Quist, po něm Striger. Stále mistr Ričí více na míči, ovšem ne se dostat do žádné větší příležitosti, kromě té, co si vypracoval právě Eriksen. Tady byl pousem v souboji s jedním z italských hráčů, ale Itálie může pokračovat do zajímavého náběhu. Tohle není offside a Sandreva si to namířil rovnou na Šmajchla. Těsně vedle proletěla střela Sandrevy a Itálie tady stále ve vedení pouze o jednu branku. Nicméně sympatická snaha z breaku od Majla se dostat do dvoubrankového vedení. Tam může být ještě potvrzená Belotti, ale tam bude Durmisi jako první. Durmisi už není může vyvážet. Nachází Eriksena. Poulsen, Quist, Cornelius, a uvidíme, co dáme vymyslí. A tohle mělo být faul, je tomu tak. Volný přímý kop ve prospěch Dánů. Mistriči hodně rychle rozehrává a snaží se okamžitě dostat do italské obrany. Eriksen, tady už je opět Barzali, De Rossi. Ale velmi záhy Italové ztratili a Delaney si to s Corneliusem a Quistem vyměňují. Ani tentokrát ale nebude překonána italská obrana v čele s Barzálim, který už několikrát dokázal v poslední chvíli zmařit útok mistra Ričího. Darmian. Obráno Eriksenem a opět se jenom potvrzuje, že právě mistr Ričí drží ten míč díl na kopačkách, snaží se kombinovat. Všem Itálie vede. A to je jediný rozdíl. Čestná rozhrávka, ale Italové můžou zůstat u míče. Hodně rychlá kombinace, ještě by tady mohl něco bylo ty vymyslet, ale je napadán obránci a defensivním záložníkem Dánů. Takže bezproblémové vyřešení celé situace a Poulsen může vytvořit svůj útok. Cornelius a tady bude Barzali, po něm De Rossi a Darmian. Italové se kombinací dostávají až od svého vápna k polovině hřiště a Sandrea může něco myslet. Dobrá průniková přihrávka, Immobile ještě vrací Parolovi, tam se na pravém křídle nabízí jeden z hráčů, tím není nikdo jiný než Belotti. Belotti je ve vápně, ale tato střela opět míjí Šmajchlovu bránu. Quist, Eriksen, Cornelius, Quist, tohle je dobrá kolmice, kterou dostává Cornelius svoji šanci, ale Buffon skvěle vyběhla, zmařil mistrovi Ričímu jeho příležitost. Posledních 7-8 minutek do konce první půle a stále Italové vedení. Buffon vyskakuje na tento centrál, vrací jej. Eriksen si ale dává repete. Opět je na konci tohoto míče Buffon, ale Poulsen se snaží ještě udržet Dány ve hře. Je napadán Barzálim a ten dokáže míč dostat až do zámezí. Chvíli času pro Itali vydechnout. Quist, Eriksen, Chiellini si s ním ale hravě poradil. De Rossi, Sandreva. Tady opravdu Italové postupují do plné obrany, nicméně i přesto drží stále míč až do nepřesné přihrávky, kterou nám převedl jeden z italských záložních hráčů. Chiellini ale na polovině vybojovala, Italové chtějí zkusit ještě jeden break. Tam se nebezpečně prohnal jeden z obránců, výhoda ve prospěch Itálie. Belotti snaží se obejít levého obránce dánského výběru, ale to se mu nedaří. Naopak tedy Eriksen a Durmisi můžou ještě vymyslet zřejmě poslední akci první půle. Quist, po něm Delaine, opět Quist, vyměňuje si míč. A vypadá to, že Heiberg by chtěl zaútočit a zakončit. Kdo jiný než Barzali by byl tentokrát proti. Poulsen. Opět Poulsen, ale tady si Barzali a jeho spoluhráči bez problémů poradí. První polovina nám, dámy a pánové, končí. Majlo SK zatím za Itálii vedení 1-0 a mistr Ricci se bude muset snažit, aby dosáhl na svoji první výhru ve skupině. V tomto prvním zápase vypadá to, že okamžitě tedy přeskupuje své řady. Na straně druhé ještě Majlo prohledává, který z hráčů by tam mohl teoreticky jít. A ještě se bude rozhodovat o instrukcích, které dostanou jeho svěřenci. Na straně druhé taktéž. Proházení pár hráčů, dání těch správných pokynů, aby mistr Ricci dostal ještě šanci něco s tímto zápasem vymyslet. Samozřejmě zatím prohrává a není to úplně příjemné. Hned v prvním úvodním zápase celé skupiny ztratit.
souboj se svým protihráčem. Zprava doleva tady mě strčí, zleva doprava. To bude Milo SK. Stryger. Hodně si zahrával dánský stoper, ale ustal celou situaci. Naopak Itálie už získává míč a vypadá to, že sprinterský souboj nakonec ve prospěch stopera výběru mistra Ricciho, ale s hodně velkým štěstím. Immobile ještě v příležitosti, krásná zase kávačka Immobile a ostřela. Obrana odvrací. Eriksen a jeho rozhrávka na Corneliuse. Jürgensen. Cornelius. No, Cornelius to chce zajímavě vymyslet a dost možná ještě mohl vymýšlet kolmou přihrávku až do vápna. Poulsen, Eriksen, krásná kombinace dánů, končí v síti, 1-1. Skvěle to vymysleli Eriksen a jeho spoluhráči, překombinovali na jeden dotek. Takřka celou obranu Itálie, nekompromisní střelou. Christian Eriksen uklízí za Buffonova záda. Kapitulace je od Buffona, no a stav srovnán. Sandreva. Beratti. Sandreva. Hodně vysoký pressing teď dánských obránců. Maří tu rozehrávku Itálie v takovém poklidu, jako jsme mohli vidět v prvním poločase, nicméně teďka Immobile se chtěl dostat do šance, ale opět bezproblémové odvrácení ze strany Majla. Eriksen, Heiberg, Poulsen. Opět Eriksen, nepřesná přihrávka, končí na kopačkách Barzali, ho ten hodně rychle rozehrává a snaha o break od Italů. Durmisi si musí dávat pozor, Belotti obírá o míč a snaží se dostat až k zakončení, to se daří, ale těsně mimo. Opět kolem pravé tyče Šmajchlovy brány, teď proletěla střela, respektive pokus o ní od italského útočníka. Itálie ale přebírá veškerou iniciativu a snaží se dostat do vedení a tentokrát skvěle to zahráli Dánové, jsem chtěl říct, nicméně tam Šmajchl měl ještě problémy. Eriksen. Poulsen. No, teďka tam Barzali trošku proběhlo a Chiellini si bude muset dávat pozor. Uvidíme, jestli dánský útočník přejde přes Chiellinyho. Nakonec přidávkou nachází Poulsena. Eriksen sám v pokutovém území, ale Buffon kryje. Barzali. Raty. Immobile. Sandreva, dobrá přihrávka, ovšem zblokována obránci dánského národního celku. Durmisi. Trošku si dovoluje, ale bez problému. A tady jenom vidíte italský tlak, jak Itálie presuje hodně vysoko a dostává tak mistra Ricciho trošku pod tlak. Opět nepřesná přihrávka, teďka Italové mají ideální příležitost k tomu zvrhnout vedení na svoji stranu, ale ani tentokrát nedojde k úspěšnému zakončení, ale na míči stále Milo. Až do chvíle, než Heiberg a jeho spoluhráči získali na svoji stranu. Jürgensen. Eriksen. Dobrá přihrávka na Poulsena, ale ten je okamžitě křižován Barzalim. Úspěšný obranný zákrok juventuského zadáka. Belotti snaží se odstavit si obránce dánů, to se mu daří. Durmisi tam taktéž hodně aktivní, De Rossi. Parolo. Ale Poulsen se dobře vrací a Dánové tedy mají míč na kopačkách. A to je vazování ve prospěch Majla. Striger nakopává hodně vysoko, ale tam je jenom De Rossi. Belotti a tohle je dobrá šance Italů. Belotti a jeho střela končí v síti. Itálie Dánové samozřejmě kapitulují opět. A Milo SK ze svojí Itálie je ve vedení 2-1 a míří tedy za svým vítězstvím v prvním zápase ve skupině. Uvidíme, jestli se mu bude dařit právě na platformě PlayStation 4. Přeci jenom na konfrontaci hráčů, kteří hrají na online turnaje na Top Gamingu, na Xbox a PS-ku moc nedochází. Nyní je ideální příležitost poměřit své síly, ale pozor, tady sledujeme Corneliusovu šanci a Buffon vybíhala tak na hranici vápna. Dokázal zakročit. Na lob se tam chystal tedy dánský hráč. A ještě jedna šance a Jürgensen srovnává na 2-2. Do konce utkání chybí stále ještě 10 minut a Jürgensen se teďka dostal do dobré příležitosti po tom, co Milo jednu ustal. Buffon už na podruhé kapituluje.
Immobile. Snaží se obejít své strážce, ale Delaney mu vystavil tvrdou stopku. Cornelius, Jürgensen, Poulsen. Tady už ale hrají Italové. Sandreva hodně rychlá kombinace Italů, ale tady skvěle hrají naští obránci. A nenechávají moc prostoru Majlovi cokoliv vymýšlet. Naopak Italové jsou teďka hodně daleko a mohla z toho být nebezpečná příležitost pro Dány, ale tak se nestalo. Naopak tady je Sandreva, předává na Immobileho. Immobileho zakončení mý bránu. Mr. Richie teďka přečkal nebezpečnou šanci 7 minut před koncem a stále tady má šanci na alespoň zisk bodu z tohoto zápasu. Eriksen. Jürgensen hodně tvrdě atakován a tady byl sestřelen Delen. Nakonec bez napomenutí, co se týká karet od hlavního sudího, ale i tak by si měl dávat málo pozor v těch posledních 5 minutách. Uvidíme, jak na to zareaguje Mr. Richie. Eriksen opět hodně tvrdý zákrok Italů a výhoda byla ve prospěch dánského týmu. A vypadá to, že opravdu výhoda potvrzená a Dánové tedy můžou rozhrávat z klidu. Heiberg, Delaine, Jürgensen, Eriksen a tady se do zajímavé šance dostává, nakonec ne. Kdo jiný než opravdu Barzali zastavuje celý zápas nebezpečné dánské útoky a v posledních minutách to jenom potvrzuje. Tady Sandreva nachází ještě De Rossiho. De Rossi se snažil najít Immobileho. Ferrati a jeho střela, brankář vyráží. Parolo a po čáře projel míč až v nastavení do brány. Za záda Šmajchla. Parolo teďka v posledních minutách zajišťuje zřejmě Majlovi všechny tři body. Chiellini získal tu důležitou přirávku a Italové jdou na posledních pár vteřinek do útoku. Immobile je obránu míč, Eriksen se snaží ještě rychle zautočit, ale hlavní rozhodčí už ukončuje zápas. Mr. Richie tedy v prvním utkání ve skupině prohrává. Milo SK bere za vítězství za Itálii všechny tři body, po vítězství 3-2. No a my už se tady samozřejmě těšíme na další konfrontaci hráčů ve skupině C, co se týká právě PlayStation 4, ze kterého streamujeme. Další zápas by měl být mezi Mr. Richiem a otázkou je, kdo tam nastoupí, jakožto jeho soupeř. Jestli například Erines Tsiba nebo Fikun, takže si dáme Tsiba, vypadá to, že opravdu Erines Tsiba, takže DTG Mr. Richie a proti němu Erines Tsiba, jakožto nejnovější akvizice herního celku Erines, co se týká FIFA sekce. A uvidíme, jestli napodobí jeho spoluhráče Valviho, který patří ve FIFA mezi nejúspěšnější české a slovenské hráče. Takže dámy a pánové, dáme si kratičkou pauzičku zřejmě, než se nachystají hráči proti sobě a opět tedy vyběhneme na fotbalové trávníky, zápas mezi DTG Mr. Richiem a Ernest Cibou za pár okamžiků.